přáteličkové, já tady mám krásnou, nádhernou, úžasnou Gizelku srdíčkovou. A Gizelka dostala od hodné tety Hanky druhý takhle krásně vyrobený pelíšek a ona je miluje. Ona tam dělá blbosti v tom pelíšku, jenomže ona nám to neukáže. Ona v těch pelíškách dělá blbostičky, jakože se tam točí do kolečka takovýhle, takže je to takový legrační. A tady má jeden starší pelíšek, ten ji tady necháme a necháme tady i ten novej. A tam může ležet i jiná kočička nebo Gizelka může mít dva pelíšky, to je úplně jedno. A tady tyhle ty nádherné krásné úžasné pelíšky. Tam máme ještě vlastně další, takže já jsem chtěla říct, začleníme do skupiny kočičky. Gizelka je kočičí babička, náramná, která nemá úško. Přišla o úško, které bylo rakovinové, ona se ještě trošičku obává, ale už se takhle hladíme, mazlíme. Trvalo jí, než se začlenila, ne mezi kočičky, to ona problém neměla, ale než si zvykla na nás lidičky, a ona už mi nadbíhá, když se jde na papát a tak dále, když se nese mokrý papání, tak ona teď je nadbíhá. Je to taková jakoby moc milá, hodná kočička, drobonkýho vzrůstu a má zdravotní komplikace, takže musíme ji hlídat, to je jasná zpráva, jasná věc. A měla zánětek, ten ustoupil, pak se tam zase zobrazil, pak tam zase měla nějaký jakoby náznaky, že tam může být nádorové onemocnění, ale ono je to proměnlivý všechno a vyvíjí se to a tak dále. Tady nám pobíhají další zvědavý kočičky, úžasný, krásný. A já se loučím a mějte se parádně, děkujeme, naschledanou, ozveme se zase. Nejen od krásné Gizelky, ale i od jejich kamarádů. Tak Gizi, neboj, Gizi. No, ten foťák to ještě umocňuje, ale uvidíte, že holčička za chvilinku bude úplně mazlivunka, je opatrná, dává si pozor, ale už je to úplně jiný, než to bylo. Tak, naschledanou.